Čau, vítám se teď videa zase na Minecraftu a skončil jsem tam, kde jsme minule skončili. Takže jsem se trošku připnout jenom. Takže tady. Tady. No, v podstatě byl hotový. Vždycky, když začnu natáčet, stmívá se. Já to nechápu teda. To skončíme takhle dupě. Doufám, že teďka úplně lepší zvuk, jestli nebyl. Tady to mám já teďka nevím. Jestli by měl být dobrý vždycky ve všech videích, takže jestli blbej, tak ten zvuk tak se omlouvám, ale zajít moc. A jinak workshopy taky točit už nebýte. Jo, konečně jsem se nenechal zmat, když jsem trošku to psala bokem. Tři brambůrky si slesníme. Tak, to něco jsem měla. Tak. To. No, nebyl, ne? Myslím, že taky to asi schovám. A dneska těží takový ještě jiný dřevo. Nebo mám to rozklím, já teďka nevím. Přesně to dělám. To dělám teďka. Dělám střih. Že uprazníme se tak. Teď to nevím, máme. Tak já teďka dělám střih a za chvilku jsem zpátky. Tam je to dost střiny, než jsem to tady všechno to až už se bude snívat. Takže mi si to postavíme. To postavíme. Jak jsem si to připravila pár skal. Na vypalování spočítala jsem si, kolik skal potřebuju na okna a 44, jestli se asi nespletla. Jsem na to počítala, nebo nevím, nebo méně, nevím. Jinak, jo, to je jenom si dám tohle, tak tady tím, potom tam dám tohle dřevo. Stejně tam pálit, jdeme stát. Tak, jsme se vyspěli. Jinak ty přízy je fakt málo, takže no jasně. I předtím, když jsem šla těžit přízu. Taky. Ten crafting. Jezus, nezlom materiál. Znovu. Sice jsem vymyslela do toho do pece.
daří teda. To vůbec se nedá teda. No. Až dost. Už nechci to. Tak. Hezky. Mám stavět. Také to dělám v offscreenu. No. Protože to bez mě to zblblý. Tady to děláme lehce. Tak, no, jsme si tomu dali. Tak, zbytek nevím, jak dostavíme, protože totálně nemůžu saplinky na přízu. Jenom tady ten něčem, který je vysázený. No, to vypadalo. Ale nechci mi teda žádný saplinky. Takže... A tady ještě příze. Kráva nám mluvit práčku. Takový ještě napadnu ze zadu prostě, i to nevadí. Tady, tohle. Tak, a tohle. Přesně. Co tam? Pojde, ne? Tak zase z té strany. Tak, z té strany bude více. To nevadí, ale budeme řešit. Desk, který po straně je vyšší, teda další. Tak víc přízy bohužel nenajdu, asi. No, takže tady to video líbilo, dejte like, dejte odběr, pište komentáře a čau.